Většina našich zákazníků z dřevozpracujícího průmyslu řeší nedostatek kvalifikovaných pracovníků a proto musí řešit otázku automatizace. Výkon briketovacích linek se pohybuje v rozmezí od 1 do 15 tun za hodinu a to bohužel není v lidských silách zvládnout. A jedním z hlavních důvodů pro instalaci robota na naše briketovací a paletovací linky bylo jak navyšování výkonů, tak výměna zastaralých technologií za nové. Při výběru robota jsme se zaměřili na tyto hlavní kritéria. Jsou to bezpečnost, cena pořízení, školení montážních techniků a rychlost servisního zásahu. V digitalizaci a automatizaci vidíme obrovský potenciál a proto se ho snažíme nabídnout svým zákazníkům.